Zdravím. Předem se chci moc omluvit za moji neaktivitu, jelikož jsem čekal na nový mikrofon, který právě teď můžete slyšet. Doufám, že se vám pasty budou poslouchat o to lépe. Každopádně dnes mám pro vás připravenou pastu s názvem Poslední tísňový hovor, který jsem přijala. Pasta je ze stránky darktown.cz a veškeré odkazy budete mít v popisku pod videem, stejně jako mé sociální sítě. A pokud byste mě chtěli podpořit, nezapomeňte zanechat like a odběr. Budu vám moc vděčný. Já už vás nebudu napínat a užijte si pastu. Jsem Nina Rodriguez. Jsem policejním důstojníkem už dobrých 7 let. Během svého působení jsem viděla nějaké hezké sračky, abych řekl nejméně. Bláznivé drogy, zneužívající rodiče a dokonce i několik telefonátů o pomoc při sebevraždách. Ale nic z toho by se nedokázalo vyrovnat tísňovému volání, které jsem přijala minulý měsíc. Nyní se už neodvážím přijímat tísňová volání. Ne kvůli nadměrně znepokojeným lidem, kteří volají při každém malém písnutí v jejich domě, o stížnostech s hlukem nebo dokonce o příležitostných žertech. I když by to mohlo být dosti nepříjemné. Ne. Nejhorší věc při přijímání je vědomí toho, že musíte sedět na druhé straně telefonu a bez ohledu na to, jak moc jsem doufala, nebo jak rychle se tam auto dostalo. Neměla jsem žádnou moc nad touto situací. Následující situace je bohužel tato. Den byl jako každý jiný, monotónní, ve své předvídatelnosti. Bylo to ve středu v noci a konec mé směny byl stále daleko. Nechápejte mě špatně, jsem ráda policistkou, ale nepřihlásila jsem se, abych byla sekretářkou. Jen jsem si povzdechla a prolistovala soubory na mém stole a nepřítomně prohledávala různé zprávy z předešlého dne. Nebylo to nic vážného. Žádné útoky, loupeže nebo násilí. Život v této zemi nevyžadoval tolik policejní pozornosti jako některá větší města. Zvonící telefon v rohu mého stolu mě probral z myšlenek. 991, jaká je vaše situace? Řekla jsem jednobarevným tónem. Prosím, potřebuji vaši pomoc, odpověděl nepatrný ženský hlas. Naklonila jsem se dopředu. Ano, jaká je vaše situace, madam? Opakovala jsem, připravující si tužku a blok na psaní. Někdo je venku, před domem. Jen tam tak stojí, odpověděla vystrašeně. Nebyla to zcela obvyklá situace. Bylo několik různých případů podáno pro šílené stalkery. Nyní zůstaňte v klidu, vše bude v pořádku, řekla jsem svým nejpřesvědčivějším a nejmilejším hlasem. Dále jsem pokračovala se standardními otázkami. Jak dlouho už je tam, madam? Nevím. Pouze jsem se dívala z okna a stál tam. Jen tak se tam objevil a chvíli poté, co se setmělo. Bylo to asi před hodinou. A ani se nepohnul, nebo se na mě nepřestal koukat. Přestala jsem psát. Tohle bylo trochu divné. Člověk stojící pouze na jednom místě, nikdy se nepohne nebo se nepodívá jinam. Ať to byl kdokoliv, měla jsem pocit, že může být velmi nebezpečný. Dobrá, madam, pošleme k vám důstojníka. Jaké je vaše jméno a číslo ulice? Elizabeth Treville, 1465, Wellington. S hukotem jsem si adresu napsala a pozvala ji důstojníkovi v pohotovosti. Dobrá, madam, posíláme k vám auto. Mohla jsem slyšet hlasité povzdechnutí. Mohla byste si pokusit mi popsat toho muže? Znáte ho? Zeptala jsem se. Identifikace pachatela a ujištění se, že je žena v pořádku, je v tuto chvíli
nejdůležitější. No, určitě ho neznám. Ani stavbou těla je vysoký, velmi vysoký, bledý a hubený. Skoro vyčerpaně vypadající. A je nahý. Myslím tedy. Ale myslím, že je příliš daleko, abych to mohla říct jistě. Dobře, můžete vidět jeho obličej a popsat mi ho? Nemohu, je příliš tma na to, abych viděla jeho obličej. A nevím, jak bych ho popsala, ale na 100% se na mě dívá celou tu dobu, co tam je. Máte všechny dveře zavřené? Zeptala jsem se. Myslím si, že zadní dveře jsou stále otevřené. Půjdu je rychle zavřít. Dobrá, zůstanu na telefonu. Slyšela jsem, jak chodí kolem a následně známé rezonanční cvaknutí zámku. Jsem zpátky. Nyní jsou všechny dveře zamknuté. A on je... Odmlčela se. Co je to, madam? Zeptala jsem se. Madam? Čím dál tím víc jsem se cítila nepříjemně v tom onom tichu. Ticha trvalo snad věčnost, dokud žena opět nepromluvila, ale mnohem hlasitěji než předtím. On je blíže. Předtím byl na kraji mého lesa, pár desítek metrů, ale teď je to pouze polovina. Je teď důležité, abyste zůstala v klidu. Můžete už nyní vidět jeho rysy, když je blíže? Ono, je to divné. On je nahý, ale nevidím žádné pohlavní orgány, vlasy nebo, žádné vymezující rysy. Je to, jako by měl na sobě nějaký kožený oblek. Stále mu nevidím do obliče, ale mohu říct, že je to nějakým způsobem deformovaný. Stále se na mě dívá. Je to dost znepokojící. Dobrá, madam, potřebuji, abyste si našla nějaké bezpečné místo, kde se můžete zamknout, aby se v žádném případě něco nezhoršilo. Řekla jsem klidně, jak jen to šlo, a snažila se jí nevyděsit více. Dobře. Moje ložnice má zámek a stejně tak i majekou... Opět se odmlčela. Dokonce jsem zaslechla nepatrné kňuknutí. Madam, je všechno v pořádku? Je blíže. Byla tak potichu, že kdybych pozorně neposlouchala, mohla jsem to vynechat. Madam? Zeptala jsem se znovu. Je příliš blízko. Pouze jsem se nepřítomně podívala do mé koupelny. Jen na sekundu. A on překonal dobrých 30 metrů. Od místa, kde byl předtím. Ale teď ho můžu... Pane bože... Madam, ihned se musíte dostat do nějakého bezpečného místa. Řekla jsem rozkazovacím hlasem, ale bez odpovědi. Madam, Byla jsem zde přerušena. Pomozte mi! Proslal její hlas skrze reproduktor telefonu. Brzy následoval zvuk rozbití skla. Telefon spadl na zem s klapnutím plastu. Vydala za sebe hlasitý jekot. Říkala různé prosby, škemrala o milost. Vše však bylo bez úspěchu. Její křik se pomalu vytrácel. Zněl dál a dál od telefonu, dokud jsem ji už neslyšela úplně. To ticho, co nyní nastalo, způsobilo, jako kdyby se čas zpomalil. Nevím, jak dlouho jsem tam seděla čekající nad něco, cokoliv. Ani jsem si neuvědomila, jak pevně jsem držela telefon, dokud jsem neuslyšela policejní sirény. A nezavěsila. To bylo to auto, které jsem ani ne před 15 minutama poslala. Já doufám, že se vám creepypasta líbila. Pokud ano, nezapomeňte ji okomentovat v komentářích. A nezapomeňte zanechat like a odběr pro moji podporu. Moc si toho vážím. A my se uvidíme u další pasty. Naschledanou.